Litvínov je jediný tým, kromě Jihlavy, kde jsem hokej hrál v nejvyšší soutěži, kromě samozřejmě rodný Plzně. A teď, když jsem trénoval Plzeň, tak se přesouvám se vlastně sem do Litvínova. Jak už jsem zmínil, spolupracovat tady s Litvínov je hokejový město, vyrostla tady spousta vynikajících hokejistů v minulosti. Kdybychom měli jmenovat, ty budeme hrozně dlouho, ale teď jenom z těch současných, co tady Jirka Šlégr, Pepa Beránek, s kterými můžu spolupracovat, tak pro mě to je obrovská čest a i na dalších postech v tom realizačním týmu a vlastně trenérském štábu jsou kluci, kteří extraligou prošli, takže já věřím, že si budeme rozumět, že vytvoříme velmi dobrý prostředí pro kluky a připravíme je tak, aby mohli dosahovat co nejlepších výsledků. Jak dlouho jste zvažoval, když se vám Litvínov ozval, jestli to vzít, nevzít? Tady nejde o to, jestli vzít, nevzít, jako takový Litvínov. Já jsem vlastně 3 roky teď působil ve Slavii, přestože to byla VSM liga, tak ta práce, nepovedlo se nám tam ten první rok hned Slavii vrátit zpátky, pak ty podmínky už byly horší, ale taky tam byla spolupráce s výbornýma klukama, výborným prostředí, ale bohužel teď se tam ta nastalá situace, která tam je, což extraligu tam si myslím oddálilo na další rok minimálně. Takže pro mě jako z profesního hlediska nebylo o čem se moc rozhodovat. I když na jedné straně jsem Slávy opouštěl s těžkým srdcem, tak se samozřejmě sem těším a jsem připravený tady vlastně dát tomu, co umím. Samozřejmě tady už to zaznělo, ten tým nějak stabilizovat v těch klidných pozicích playoff. Tak rozhodně si nebudeme dávat žádný vysoký cíle. My se musíme soustředit na to, aby jsme odvedli skvělou práci, protože výsledky zaručit nemůžeme, ale můžeme zaručit to, že budeme pracovat na 100% a že proto uděláme všechno, aby jsme těch výsledků dosáhli a dělali jednak radost sobě i všem příznivcům tady litvínovský hokej. Když se vrátím k té Slávy, tak tam fanoušci chápou samozřejmě váš odchod, ale děkuju za tu práci, kterou jste tam odvedl. Že v těch podmínkách jste si tam docela vyzkoušel řemeslo. Já si to vážím, že samozřejmě i když fanoušci dokáží pochválit, tak ta pochvala je dvojnásobná, protože to si, co si budeme povídat, někdy jsme pro fanoušky dobří, někdy nám nasadí psí hlavu, tak já jsem za to rád, že fanoušci to pochopili a že mi přejou i štěstí sem do Litvínova. Abych na dálku chtěl pozdravit jenom a držím jim palce, aby se jim to někdy povedlo zpátky se třeba vrátit do extraligy, ale teď už je to pryč, už je to minulost a musím koukat zase do budoucnosti. Vy vlastně máte titul z Plzní a pak následovala ta štace počase na Slávy, čili takový jako dva protipóly trošku vlastně nahoře. Samozřejmě jsou to výzvy, jednak dojít až na vrchol, což se tady Litvínovu taky povedlo 2 roky po nás, tak je to nezapomenutelná cesta, ale ono zase dostat se potom z první ligy, hrát baráž, jak už když se jde dolů nebo nahoru, tak je to taky obrovský náročný, tam za to se žádný medaile nedávají a řekl bych, že to je, což tady asi kluci můžou potvrdit, ještě daleko horší, no, větší práce. Ale pro vás jako trenéra samozřejmě to je jakoby spousta zkušeností, který člověk nabere, jakože ho to i profesně samozřejmě posune dál, protože to jsou jakoby... Tak samozřejmě tak mě práce v Plzni, kde jsem měl tu čest trénovat Martina Straku, Tomáše Vlasáka, další kluky, velmi zkušený, výborný hokejisty, sešlo se tam parta, dotáhli jsme to až na vrchol, shodou okolností tady přes Litvínov, kde nás měl na lopatě ve čtvrtfinále. A až tady jsme poznali při tom šestém zápase, že bychom to mohli dokázat, tak v té baráži samozřejmě, tam, jak jsem zmínil, jsou to daleko větší nervy, že tam jde o existenci, tady jde o titul a další sezonu se hraje dál, ale tam jde o to, jestli se vůbec bude hrát dál ta soutěž nebo ne. Takže já jsem rád, že jsem můžu se zpátky do extraligy vrátit a jak jste zmínil, z profesního hlediska se zase posunout zpátky na situalitu. Jaký hokej chcete hrát s Litvínovem, protože samozřejmě, tak samozřejmě musíme každý má nějakou vizi, trenér. Jasný, trenér může mít vizi, ale musí taky respektovat, jakou to mužstvo má tvář, jaký to má hráče, že každý ten hráč má svoji roli v tom týmu. Jsem rád za Kubu Petružálka samozřejmě, že tady se podařilo udržet Viktora Hybla, Lukyho a další kluky. Takže Litvínov se vždy prezentoval, v minulosti se prezentoval útočným hokejem, kde dával hodně branek, jich víc dostával, což se
posledních letech moc nepotvrdilo, protože těch gólů dává hodně málo, tak já věřím tomu, že tady najdeme schopné, nebo že to jsou schopní útočníci a že jim bude vyhovovat ty moje představy, že najdeme společnou řeč a že ty góly kluci budou dávat, tak, protože bez gólu z toho není radost, není vítězství a není nic, takže tím nechci říct, že nebudeme bránit, to vůbec ne, ale ta produktivita, věřím, že na ty bychom to chtěli, tu bychom chtěli rozhodně zlepšit. A hned ten hokej se posouvá trošku zase jiným směrem. Mi přijde, že dneska už útočí obránci, že už je to trošku... Už je to prolínání těch obraných útočných řád, už to není ten beton, že se jenom brání, hraje na 1-0. Myslím, že to není záživný ani pro hráče, ani pro diváky. Takže to není ta cesta, kterou bychom se chtěli vydat. Budeme chtít prezentovat se moderním stylem hry, ale samozřejmě bude to se odvíjet od toho, nakolik ty hráči budou schopni to se prosadit.